Hezky, nech mě být zabít Maravanem. Nech mě být zabít Maravanem. Nech mě být zabít Maravanem. Jo, on chce být zabitý těbou, být. Čus lidi, vítejte u nového videa, vítejte opět zpět na kanálu Plán B. A je tu se mnou opět Sezek. Seď, nepotočíš. Počkaj. Pokoj nás. Zdravím. Pěkný pozdrav zády, no. Pěkný. Já jsem se kochal mojou cape. Jo, super. Kterou rozhodně vidím. A Sesku, když už tě tady mám, vysvětlíš nám prosím, co budeme dneska zkoušet, o co se pokusíme? Ne. Ach jo. Ne, tak prostě normálka, prostě bow spam na Maravana. No, tady to není jak na gome, tady je bouspam povolený, ale chtěli jste, aby do videí zase začal chodit Sesek, takže doufám, že jste spokojení a doufám, že svoji spokojenost můžete, tak to je sebevražda toto v tom chatu. Ale to len do našeho. Tak doufám, že vaší, nevím co, prostě můžete ocenit lajkem, nevím. No a abych se dostal k tomu, co dneska budeme dělat, tak jak říkal Sesek s tím bouspamem, tak prostě máme v plánu, že si natěžíme full iron. Žádný přidaný diamanty nebo něco takového. Ale když nějaké najdem na zemi, tak si učvorujem. No, jako, ale na zemi to se nezbírá. A jo. Ani kdyby tam, nevím, bylo třeba 100 milionů. Tak počkej, Marve, kde jsi? Mám pro těba challenge, vidíš to? Za celou hru to nesmíš pozbírat, tento tu, co jsem hodil já. Len proto, lebo je na zemi. OK? To zvládnu, parkour! Pobral si ho. Teda ne. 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 No, máš ty challenge, kámo. Už se mi to z toho laglo, no. Já jsem jich mal spočítané, takže ma neoklameš. Myslím, že by bylo na čase vysvětlit, o co tady jde. My se přistavíme k nějakému týmu, jak už jsem říkal, tak s full ironem budeme hnedka na začátku. A budeme tam jaksi provádět takový trolling. Dobrý, tady nahoře... Insane trolling. Jo, insane trolling. 100% jste u nikoho ještě neviděli, podle mě, rozhodně. Aha. Takže my teď budeme potřebovat nějaké ty punch luky, ideálně s flamem, a nebo... Na čo flame? Iba punch, dva. Punch, ale tak to když je schodíš, tak je sice naštveš, ale nebudeš mít z toho XPčka. No a čo, mně stačí, že budu mít nervíčky, jak já, furt, vždycky, kámo. Nějaký Mr. Bombastic prehekuje, na to bych se podíval. To potom ukážu. Provětříme s našima lukama. Uvidíme, jak se bude vážit. V jakom je týme? A kámo, veď on je u nás. A jo, tak pohoda. Tak jako, nevím, jako what to go. Kolik stojí ten punch? 25. Kámo, tomu se říká skill. No vidíš, že jako bude legit. Jo, skill se tím lud. Ne, asi. Ale přemýšlím o tom, že ten villager by si mohl změnit trochu už svoji tu nabídku. Kažu. Protože ten tam prodává jenom punch 2, ale ne, že by tam prostě třeba nějaký pomerančový punch nebo něco takového. Nebo jablečnej. Jo. Kámo, ten, to by tam kupovali všichni úplně. Jo, jasný, 25 levelů. Já nevím. Já mám vždycky problém s tím nakupováním. Vždycky tam jdu s míní levelama. Nechápu, jak je to možný. UN velký se nestává to samý. Jsi si koupil dačo? Jsi si koupil dačo navíc? Ne, ještě ne, jenom jsem se musel bohužel vracet, což mi vzalo hroznýho času. Jo, jinak jsem úplně zapomněl na to, že jak beru vždycky automaticky tu čestku nahoře, tak budu mít ty punch 3. Punch dry. Na luku, takže úplně skvělý, úplná bomba, jako tady pan Bombastic. Jo, dobré. To mi nevychází, vedra je 3, ne? Vůbec se nelaguješ. Jo. Čo ti drbe? Kámo, to čo zrobil ten týpek? Česku, já bych to viděl takto. Dám ti full iron. No. Ty máš tlaky hrozný teď. On mi hodil oko, jo. No, výborně. Tak já ti jdem full iron. To čo se stalo teraz, Marve? Tady máš to, full iron, tady máš meč. Počuje, Marve, viděl jsi, čo se stalo, ale... Ne, já jsem to viděl na mapě jenom, jak prostě... Počuvaj. Tam na tebe naletěl. Ale ne, že on do mě naletěl, ten náš ho boostol na mě. Aha. Tak jako to je tady úplně běžný. Cože? Mně píše sama klávesnice. Aha, a co napsala? Jinam, já jsem prostě otvoril chat a napísala hub, skoro. Ještě, že jsem to nepotvrdil. Tvoje klávesnice má ráda homby, jo? To bych si teda neřekl. Ne home, ale hub. Jo, já vím.
To bylo pro Marama. Že týpek mi dal to, dynamit, co zas? Co, dynamit? Jo, dynamit. Jo, teleport ball, aha. Ball? Ball. Ball. Pika ball. Ty vole, ale počkej, já jsem teda spíš o svůj punch, tak asi jem to, pre XPčka z bol. Jo, aha, tak já mám jistotu k bossovi. Akorát tam je modrý malinko, už myslím, že ten boss nebude moc dlouho naživu. Ale já mám 20 levelů, takže ti můžu v pohodě na expit, jestli chceš. No, to by si byl to, milý. A ty mezi tím můžeš natěžit na flame a hodíš mi za to flame, jo. Koliko stojí flame? Já doufám tak 15, ne? 20 maximálně. To nemůže být moc drahý. To se pozrám. Flame, 20 levelů. No, vidíš. No, vidíš. O, a typek mi dá, čo traduje. Jsem zabudl, že to jsou trady. O, diamond. Kolik máš levelů teď? Aha, red crystal. Mhm, dobrý. Tak ako budeme mať niekoho bol spamovať, asi som počul. Ja mám punch 2 pro tebe, kde si? Farmím ti na to punch. Jo. Teda na flame. Ja som ti hodil pod tebe, tak si rýchle vezmi tú knížku. A nejaký žlutý už nám tady nabíja rozákladny? Ne, dobrý. Už je mrtvej. Tak kolik to bude stát, toto? Za ten čas, čo ja naťažím to, ti na flame, tak ty môžeš šípy a rozdelíš to pekne medzi dvoch potom. Jo, takhle. A jo. Tak to jo. Podľa mňa to znie ako férový obchod. To uvidíme ešte. Chcím povedať, že by som ťa nejako oklamal. Aha, na stredu nás niekto bouspamuje, takže bude ťažký sa dostať už jenom na stred. Sú nejaký diamanty navíc, ne? Ne. Tak. Lomeno Anvil. Lomeno spojíme si tady něco. Power 3 nejdřív a potom punch. Tak, no nič, tak já mám punch 2, flame 1. No, týpek! A další? Pěkný zákrok, sesku. Dík. Dáš mi ten flame? Já už jsem si ho spojil na svůj look. Kecám, nás máš. Mi nějak nezdá, no díky. Tak dáme zase lomeno. Já jsem na to zabral levely. Lomeno Anvil, lomeno flame a já už jdu na střed se vypravit s mým ender teleport okem. Takže počkej, já si ještě spojím. A ty šípy s tím mi netradil. No to ne, no. To teprve přijde. Na čo čakáš? Až budu na středu. Už můžeš přijmout. Jo, protože mě poslal deky do... Jo, aha. Dobrý. Chatí. Tak. No to si děláš srandu, ne? Tak já jsem se musel portnout. Ježiš, slabý kus. No já jsem ti dával trade a náš. Ne, že by třeba mě chránil, ne. Ten se na mě díval, jak mě asi někdo zabijí, fakt. Hlavně, že tady těch lidí jsou tak tři lidi v každém týmu, čtyři a prostě stejně. Jo, on má flame. Jo. Tak já tady strávím další čas. Uhorela jsem. Jasné, a pobral to ten nech mi to vrátí. To je ten, co mě nechal určitě... Ne, on mi to všetko vrátil, máš štěstí. Jo, jo, ko? Jo, počkaj. Sesky, nech mě být zabít Maravanem. Jo, on chce být zabitý těbou, být. Dobrý, jo, dobrý. Kámo, oni mi nevrátili ani jedlo, ani šípy. Já to tak nenavidím, keď dachto mi vrací a věci. A nedá mi tam jedlo. No tak jako tomuhle bych úplně neříkal vracení věcí, když ti hodí jenom to, co se mu nehodí a... Ne, hodí. Jako on mi vrátil všetko okrem jedla. Tak jako, kde jsme? Takže oko máš? Už mi nemusel dávat nič. No, oko mám, ale čo z toho, kedy mám jedlo? Oka sa nenajem. A čo jsem jak kanibal? Co ty víš? A ještě. Ještě šípy. Tak pokus ještě číslo 2 na střed. Nějaké mi tradni. A nějaké šípy mi tradni najprv. No je, tak jako já ti dám půl staků zatím a ještě přitížíme. Ještě to si hovorí kamarád a půl staků mi dá. No pojď. Jsem ti dal přesnou polovinu toho, co mám. Jo, to je ten, nech mě být zabít Marad, okej. Okay. No, okay. Já mu ukazujem tým, a nech si jde zabít teba. Já mu ukážu potom luk, jo. Až... Tak. Jde zabít teba a mě nechá. Žádný nech mě být tady nepodporujem. Vidíš to, Marve? Pozri se. Já počkám, až hojtne ten náš. No, proč ho zhodil? Nevím, no. To je ty, ten odsaz podle mě, který mě tady neochránil. No, prosím, můj diamant, no, ach, jo. Na jaký tým půjdeme? A koho je nejvíc? Jo, anebo možná nepůjdeme na tým, já tady možná jenom někoho vypnu. Ježiši. Ne, proč jsem tak dlouho nehrál Minecraft, já to zase neumím, ach jo. Komu pomoct? No, rád bych, no. Ty pěkně trefí jednou. Ježiš, on už je zase za mnou ten červený, ne, já už se znova nechci portovat. Fakt ne. Hlupáku. Tak,
prý jako brý, jo, jako. Prý, tak IQ test byl proveden asi. Ke čemu, ale proč mu to tak vadí? Veď přišel ono 18 dia, proč má nervičky? A jo, no. A jak to, že jsou dva krystaly už jako zničený? To robí, tento. Nevím, ten nech mě být, bín za být maravanem. Jo, vidíš, tak už si ho za. Takže už být za být, takže pojď. No tak na těch yellow, oni mají krystal, čiže oni se budou respawnovat, když budeme zházet, pojď. Jo. Tak rychle no, než nám to asi někdo vyčoří. Jo, teď nech mě být za být maravanem. A jakým, počkej, jakým je to směrem? Jo, dobrý. Nech mě být byl za být. Pojď. A máš bloky? Já nemám bloky. No právě, že ne. Ježiš. Ach jo, my než se někam dostaneme, dobře jsem ho vyžral. Tak on není ty XPčka, tak to no? Ty vole, ty jsi ho fakt ještě trafil. Ty nevím přesně, jestli to byl ten samý člověk a myslím, že jo. Myslím, že jo. Jo, to byl ten Fire Aspect nějaký. Tak, já si tady vycraftím jednu sekerku, jednu pořádnou ostrou diamantovou sekerku, se kterou si natěžím nějaký dřeva. No jasný, fůl, až tady bude asi těžit diamanty, vždyť to je úplně normální. Marven, já jsem ti vycraftil sekerku. Čik, a už mám. Neděkuju. Taky. Neděkuju. Falečný. A modrý si jako myslíš, že tady bude čarovat nějaký diamanty, ještě je uteče, jo? Cože, já jsem, ne, to byl ten vyvojdu vlastně. Už jsem si říkal, že mám tady nějaké ostrostřelecké to. Střebu nebo co? Jo, tamhle zase nech mě být zabít maravanem, ok, už jo, nech mě být, jo, presně tak. No tak, tak, když chceš, abych tě zabil já, tak neutíkej. Proč si nejdeš nakopat to? Bloka, tak. Bloky tedy. Au, kdo to do mě šutuje? Ještě když ráno, jo, na toho bych se spolčil potom, ten jak je tam nahoře. Jo, na toho červeného. Napr zabijem tohto žltého. No jo, já bych si mohl vycraftit nějaký diavici, no. Ježi, on zaportal. Týpek mě zase lukem ubral na půl HP, no, jako na polovinu HP. Tak, tady já nahitoval na 4 HP on supportu. Výborně. Slabý kus, takzvaný. Já tady krásně vyžírám slabý kus, ne, nevím. Tak lepší být slabý kus, než mrtvý kus, že jo? Jo, no. A jsem nemyslel těba tím slabým kusem, toho žlutého, čo supportu. No, já vím, no, ale... Jo, pojď nech mě být zabít maravanem. Jo, co to mě šup? To dej sebe. A ten červený si jako myslí, že tam dlouho přežije. No a vlastně on tam má asi nějakou. Jo, on nás může zhodit, já si jdem po něho. Tak já runetka za tebou, ale jako... jde se mi nějaký modrý fulldiáč na střed? No ne, fulldiáč. Kde je ten červený? Kočil dole. No to je super, no, tak já jsem se radši portnul. A já jsem ho zabil, ani hit si nedal. To je hezký, no. Já jsem mu ani... skočil po hlavě, on si nedal ani hit. No já jsem, on skočil ke mně a zase pro změnu já jsem nemohl hitovat, nebo co to bylo, jsem čekal jako, že mu nahodím třeba nějaký kombo. Tady byla asi úplně nějaký anti-cheatu, nebo co to. Přesně to jsem mu já dal, ani hit. Márve, musíš se prostě pohybovat, musíš mít movement jak já. No. Taky takzvaný tichý globál. Tichý klik. Ne. Není to oklikání. No ale pojď už se přistavit na ně, protože tady jako je na čase nějaký pořádný trolling. Pojď. Když už tady ten červený není, tak se nemáme čeho obávat. Kde jsi? Jo, už tam jdu hnedka, mám hromadu bloků, někdo na základně vyhodil. No, tu máš boty. Máš boty. Mám. Do roboty, okej. Okay. Ber odo mě. Jo. A ten tu čo, zkušá. Myslím, že padá do voidu. Trénuje si pad do voidu už před naším trollingem. A pojď, a hore. No to jo, ale. Jo, my jsme zabudli, že v té hře. Luky. Jo, aha. Ne. Jo, jsem nedomíl. Zhodíš ho? Ne, ty naši cestičí krystal, prosím naši, zabijte ho. Aha, mě ne, říkám jeho. Kámo, nechal jsi tady samotný. My jsme zapomněli, že oni mají taky luky. My prostě úplně, že no, tak... Jo, dáme si luky a budeme jich boss pamovat. Nějaký kožňáci, to je. A potom jde, aha. Je, on má luk. Ale šutuj, ty máš ty flame. Ty máš ty flame? To že jsem povedal. Jo, já jsem se zastával. Ne. Ale víš, Marve, já tady tak jsem. Ale šutuj. Tak už on... jdu na to, ne, tady týpek ježíš bez bot, ještě si zapíchneš nějaký šíp do nohy. A já mám low HP. Jo, ten týpek uhořel výborně, tak, zavíráme krám. Už jsem tady zase sám. Will, můžeš... tak, spojím jak můžeš toto, mít low, toto. Jak můžeš mít low HP? Lebo všetko jsem schytal já. Schodil jsem týpka, jo, on se asi portnul, nebo co? Ne.
Ne, aha, on odešel, že jsem ho neviděl. Taky možnost, tak, teď dostal parádní direct hit. Kamaro, já bych musel hrát, jak dostával z těbe, ale nevím, jo, už vím. Jo, prosím mě, tady týpkové nic netuší. Až na to, že já bych ten krystal mohl zničit i odtud. Počkej, Marve! Jaký Spider-Man jsem přiletěl. Já jsem si stihl dát jak blok pod seba. Mhm, já myslím, že mají pořád krystal ještě. Jo, to je náš krystal, výborně, yes, oni teď zabili snad našeho. Kámo, nesmíme umřít, ale když oni to jsem nespadl, to jsem nebyl já. Já mám posledních 9 čípů. Tak já ti tradenu, jenom tady zabiju jednoho modrýho. To nějak laguje, no aha, já se laguju, dobře, ono. Já ti hnedka natěším, to bylo totiž schválně, oni se skvěle docházeli šípy, já jsem to... Jo, přesně, to já jsem ti povedal. Jo. Jsi mi napsal PM-ku, ono. Ty si to asi nevšimli v tom chatu, to je takový... Bylo prostě rychle, lebo tu spamuju všetci. Lebo jsme spamovali s Lukem. My tu bospamujeme a oni, přesně tak. Nestíháte. Že čo oko nevidí, to inventár neprečíte. Český 2017. Ach jo. Dobrý, no. Tak. Tak. Pěkný, no. Kulturní vložku bychom mali? Ty bys mohl psát básně. Co oko nevidí, to inventář nepřečte. To je, já si tady natěžím na těch 25 levelů. Máme pořád modrýho u našeho bose, ale to je asi jedno, protože stejně nemáme krystal. Takže to nějak nemusíme řešit. Oni naši se možná o něj postarají, asi se o něj nepostarají, tak se o něj postaráme potom my. Takže to vyjde plus minus na stejno. A už tam jdu za tebou, sesku. Mocnutý sesku. A jestli mě schodí ten modrý, tak budu hodně naštvaný. Já jsem by neměl vždycky dostřelit. Ne, jsem vysvětloval mamky, jak se volá jeden youtuber. Jo. Pohoda. Jo. Myslíš ten talentovaný z kanálu Plan B? No, to jako myslela těba asi mě. Nechci nás to, aspoň jít na střed. Jak to, že oni mají tu naší snajpící věžičku, to abych jako tak... Jo, jsem je zabil už, no teda. Jo, jinak ty šípy by si mi mohl, ne? No tak jako... Když už jsem kvůli tomu skočil do toho voidu, jak se jmenuješ? Pojď. Jo, že jak se jmenuje. Hovorí ale... kamera. Rychle, mě tady čeká ještě Brontosaurus nějaký. Prototypus, tak pojď. Hezký shoot? Ne, tak ne. Tak prej nic, ještě bude chtít jídlo. On ma nevidí. Jo, tak hlavně, že ty nevidíš toho žlutýho, co už tady je. Čeká, hovorím, že on ma nevidí. Aha. Jak odletěl. On tam vstal na nějaký rampě, že se tak úplně rozletěl. Já jsem ho trefil, on vylítl do vzduchu, do dálky, úplně se rozlítl na všechny ale strany. Ale pojď tu, pojď už tu. Já, až to nejde, prosím tě. Co pak tady máme napsané na cedulce? Marvex Vozír, tak. To je to jsem asi nepotřeboval vědět. Ne, tak já o tom vím, že to tady je všude možně. To mi důležitá informace. Jo no. Jak to? Jak to, že tady dostávám nálož ze všech stran? To čo zrovna ten týk. Jak je to možné toto, sesku? Budeš to muset nějak vyčistit. Dobrý, teď jsem ti nerozuměl. Vím, že jsi slabý kus. Tak zvaný. Nic, že máš prý sem a bude to všechno. za to pořád. No malem si ho ti tam týpka. Viděl jsem, no. Lol. Tak to bylo zase jak při baseballu. Jsme v pondělí hrali baseball, takže mám zkušenosti, jak vidíte. A jo. A on, jak po tobě míří, je, tak to byla moje chyba v tom případě, ale toto. No to byla tvoje teda... chyba, to určitě nemohla být moje chyba, to byla len a len tak jako on ten týpek do tebe mířil, ale já jsem ho netrefil, no, proto jako já jsem ho chtěl šutnout, ale tak. Aha, takže to byla tvoje chyba, víte. Ne, to byla tvoje chyba. Tak, já bych takže... si chybu přiznal, ale já chyby nerobím, chápeš? Jo, chápu. No, tak tady asi panáček zkouší nějaké nekalé taktiky zezadu, tomu tady nevíde ani náhodou, my jsme tady pojištění, odkud lítají ty šípy? Jo, tamhle ze zhora panáček by rád taky dostal nějaký pořádný rekt. Tak, tady se prolítneme do voidu, jeden lístek do voidu, jenom cesta tam, zpátky už ne. Pohoda. Tak, když jsem viděl na mapě, že, no, jak mě mohl trefit? A co tam, co se děje? WTF? Jak mě jako trefil, on se vyšplil nahoru? Tak okej, tak zvýšíme hradby v tom případě, se skučekám na tebe. Ty asi těžíš na voko, co? Jo, já už mám. Marve. No. Víš, že jsme skoro aha, nejsme to ti povím až potom, No, že jsem ti chtěl napísať to, ne, že trade a Maravan. A jsem to líbil, že trade M,
dal jsem tab a prostě mi tam vyběhlo jedno jméno, a to ti povím až potom. No to povíš to. Není tak o to jméno, jde o to priezvisko. Ajej. Domyslí si jaké. Ajej. Ajej. Jak to, že ten týpek má tolik životů, vždyť jich má mít jenom 10. Týpek. No. Tak zhodíš ho? Já? Vždyť ti tak řeknu, a to nejsem já, to je ten bombastik, který prej má hacky, kdyby měl hacky, tak aspoň něco. No, tak ten má hacky, no, ten tyve 10 minut ho tu bol vzpomínat, já on jak mě psal, má ten skill. Ne. Já vidím, že má zase full hápka, když jsem mu trefil už tolikrát tady toho Nika. No, jasný, já mu Power 3 ubírám totiž to a full hápka. Ten má dobrý enchanty na chestplateu. Ale teda co na chestplateu, na brku. Hej, co, ty ten blbost, ne? No pozor, no, ale já už mám taky 4 jápka jenom. Já se stáhnu v tom případě. Tak ale pojď sem, tak tam oni na těba přijdou a tu nepřijdu. Kam jich chceme zničit, to asi bychom se mohli... Čekaj. Ne, nebudeme ničit hezky to. Chceme XP, ne, ať nemusíme točit druhý krystal, ať to aspoň tak na 15 minut. Počúvaj, dvakrát jsem vystřelil do krystalu a dvakrát se to od něho odrazilo. Tak to je normálně. Právě mi odšat, děkuje. Počkej, není ten krystal ještě, se trochu ne XP, ne. A veď? Aha, už tam běží náš, ale. Ne, to jsi ty. Já. Tak jak chcem bol spamovat od nás. Lol, tak jo. Já. Já myslím, že mám 3 jápka. Já mám... 3. Aha. Kdo to zničil? No to je náš, no to je úplně jasný, že? To je vocaz. Toho mi nechaj. Ale v pohodě, natačíme aspoň 20 minut už, takže to je jedno. That's the pretty girl. Já udělám tady John Cena jednoho. Tak, paráda. Ještě já. Tak nic, jsem se skočit do vojdu. No nic, to by bylo od nás všechno. A zatím čus!